Díváte se na Odru. Proud informací ze Studénky. Od 1. září přijímáme inzerci do vysílání magazínu. Zaváděcí cena 50 Kč. Více informací na tvodra.cz. Křesle hosta ve studiu televize Odra dnes vítám inženýra Pavla Lazeckého, nezávislého ekonoma. Budeme spolu mluvit o zadlužování občanů a domácností. Dobrý den. Hezký den přeji. Na úvod nám řekněte, jaká je současná situace, co se týká zadlužování našich domácností a občanů. Zhoršila se nějak od minulého roku? Podle údajů České národní banky zadlužení českých domácností ke konci října 2011 představuje částku 1,1 bilionu korun, což je jistě vysoké číslo, které se neustále zvyšuje. Co se týče počtu platičů a neplatičů, tak počet neplatičů dosáhl počtu zhruba 1 milionu občanů, což je taktéž vysoké číslo a taktéž se zvyšuje v souvislosti s očekávaným zpomalením vývoje ekonomiky. Pro dlužníky, kteří řádně nesplácejí, je smutné to, že když nesplácejí své závazky řádně a včas, tak velmi pravděpodobně nedostanou úvěr či nějakou půjčku v jiné finanční společnosti a reálně jim hrozí i exekuce. Jak můžeme nejlépe předejít riziku velkého zadlužení, případného nesplácení nebo dokonce té zmiňované exekuce? Doporučuje se vždy velmi dobře pečlivě počítat a srovnat si ekonomickou sílu mé domácnosti s dluhem, který zvažují i na dlouhé roky si vzít. Bývá velmi dobré si pečlivě přečíst úvěrovou nebo jinou dlužnickou smlouvu i v detailech a v případě pochybností nebo nejasností se poradit s odborným ekonomem, respektive s právníkem. Pokud si občan opravdu není jist, tak je prospěšné si udělat nejenom konzultaci, ale i se případně obrátit třeba na Sdružení na ochranu spotřebitelů, které aktivovalo kampaň Podepsat můžeš, přečíst musíš, ve které se snaží občany upozornit na jistá rizika spojená s neuváženým lehkovážným zadlužováním, což je jistá taková past, klamy, které jsou na občany ze strany některých finančních společností vytvářeny. Takže v rámci prevence je lepší se opravdu dvakrát dobře podívat na text, nežli podepsat lehkovážně nějaký úvěrový dokument. Ale když přece jen potřebujeme na něco vypůjčit peníze, jak by měl člověk správně postupovat? Pokud samozřejmě domácnost potřebuje na něco půjčit prostředky, tak je dobré zjistit podmínky, za kterých se tyhle úvěrové zdroje poskytují a dbát více i na prevenci, nežli potom hasit nějaké následné dluhové požáry. Takže, jak už jsem zmínil, počítat a znovu počítat a podívat se na
podmínky úvěrové smlouvy. Každopádně je možno rozčlenit vlastní zadlužení do 3 takových oblastí, protože není zadlužení jako zadlužení. Jsou to jednak menší krátkodobá zadlužení, většinou na nějakou elektroniku nebo zájezdy a podobně, která jsou v řádu tisíců korun a bývají celkem jako v pohodě, pokud se jich nenakupí těchto drobných půjček více a potom z průměrného měsíčního příjmu nevznikne potíž je splácet řádně a včas. Za druhé jsou to dlouhodobá zadlužení v řádu desítek tisíc, set tisíc či i milionů korun. A zde opravdu se vyplatí velmi pečlivě si jak ekonomicky, tak právně projít každý bod této smlouvy, protože v případě podpisu špatné smlouvy se mi tady tenhleten prvek může vyplatit negativně v tom směru, že dlouhé roky přeplácím předraženou půjčku, respektive předraženou rozsáhlou zbytečně obšírnou investici a přesně o tuto částku snižují i životní úroveň své rodiny. A za třetí jsou to skrytá zadlužení. Většinou se jedná o spoluručitelská nebo ručitelská prohlášení. Jedná se v podstatě o skrytý úvěr, kdy v případě nesplácení původního dlužníka banka či jiná finanční instituce požádá o splácení nás jako ručitele a mnohdy se stane, že i v nejméně příhodnou dobu tady s tímto požadavkem přijde, nebývá to nic příjemného a lidé si mnohdy neuvědomují, že i na tyto ručitelská prohlášení podepsaná je třeba nutno hledět jako na skryté úvěrové požadavky a musí se i zodpovědně tady k tomuto takto přistupovat. Takže raději nikomu neručit. Pokud možno, tak samozřejmě lépe neručit, respektive je možno říci, že ten ručitelský instrument je uplatňován sice v mezních situacích, ale přece jen čím dál tím více ručitelů v dnešní době vystupuje na scénu a není to nic příjemného. Můžete nám uvést nějaký příklad smysluplného nebo naopak neefektivního zadlužení? Pokusím se. Pokud si mladá rodina, kde oba dva živitele pracují, rodina má 2 školní děti, přejde z placeného nájmu do vlastního bytu a přesměruje měsíční splátky nájmu na splacení hypotéky, tak je to jistě mnohem smysluplná investice. Nicméně, pokud oproti tomu například občan předdůchodového věku si vezme úvěr na zateplení svého domu ve výši, řekněme tomu, 150 000 korun, i s úroky za ty roky zaplatí bance skoro 200 000 korun a meziročně uspoří na teple, řekněme tomu, 5 000 korun, tak prostá návratnost této investice činí 40 let, z čehož plyne, že investice bude za ty roky už dávno odepsána, nehledě na to, že se slibovaných úsporných zítřků nemusí vůbec samozřejmě ani dožít. Takže jenom tolik pro rozlišení mezi zdánlivou a skutečnou potřebou zadlužení. Co byste nám závěrem řekl k otázce zadlužení? Máte nějakou užitečnou radu? Vlastní zadlužení není jako nějaký jev, kterého se třeba obávat, pokud dochází k zadlužení v rozumné míře a na opravdu smysluplné věci nebo služby. Každopádně za těch skoro 20 let, co se člověk pohybuje ve finančním bankovním světě, zjistil a poznal na spoustě příkladů, že se v mnohém vyplatí dát na moudrou radu našich předků, kteří říkají, že někdy méně znamená více a v případě zadlužování toto platí dvojnásob. Takže kdo chce, může se touto moudrou radou našich předků zkusit řídit. Dobře, to je od nás ze studia pro dnešek vše. Děkuji vám za návštěvu, že jste si na nás udělal čas. Já vám děkuji za pozvání a přeji občanům pevné finanční zdraví. A vám diváci díky za pozornost.